Uprostřed jihomoravské krajiny v malebných Paměticích stojí dům, který nabízí víc než jen střechu nad hlavou. Na více než 1000 metrech čtverečních najdete prostor pro pěstování, chov zvířat i vlastní garáž. 3 podlaží, stunné pokoje, zahrada se záhonky a terasa z vůní dřeva z udírny. Ideální pro rodinné chvíle i odpočinek po práci. S vodovodem, plynem, elektřinou a spolehlivým internetem a přitom má přírodu i krásná města na dosah. Dům je ideální pro klidný rodinný život a možná právě tady začne váš nový příběh.